Radnice se společností UDIMO dokončuje dva dokumenty věnující se městské mobilitě a statické dopravě. Své návrhy a připomínky do dokumentů doplnily pracovní skupiny pro jednotlivé druhy dopravy i sestavený řídící výbor. Oba dokumenty budou nyní představeny 13. listopadu široké veřejnosti. Ta může své připomínky podávat na místě anebo zasílat prostřednictvím speciálně vytvořených webových stránek, kde najdete všechny důležité informace. Zpracovatel dokumentů po vypořádání připomínek a návrhů musí hotové dokumenty radnici předložit v prosinci. Podzimní úklid místních komunikací, parkovišť a chodníků v nejfrekventovanějších úsecích a v centru města zahájilo Slumeko na konci října a potrvá do 3. prosince. Při čištění platí stejná pravidla jako při jarním úklidu. Provádí se od 7 do 15 hodin. Podle počasí a venkovní teploty může dojít k posunu času a rozsahu úklidu. O termínech čištění řidiče informuje přenosné dopravní značení, které upozorňuje, že v dotčené lokalitě je zakázáno stání vozidel. Seznam s termíny úklidu je zveřejněn mimo jiné ve videotextu kabelové televize. Kopřivnické noviny hledají fotografie především z listopadu a prosince roku 1989 pro tématickou přílohu 30 let od revoluce. Zájem mají především o snímky z diskuzí v M-klubu nebo schůzí různých organizací projednávajících aktuální dění. Ocení také fotografie ze samotných občanských shromáždění ve městě, jejich příprav nebo z průběhu stávky v podniku Tatra, stejně jako další záběry se vztahem k danému období. Redakci můžete oslovit na uvedených kontaktech a dobové dokumenty vám po jejich šetrné digitalizaci nepoškozené vrátí. Letos celníci Moravskoslezského kraje zajistili téměř 2000 kusů padělků, především se jednalo o obuv a elektroniku. Při likvidaci nemusí padělky oděvů projít drtičkou nebo skončit ve spalovně, ale mohou posloužit potřebným. Tabák a cigarety putují do drtičky odpadu. Drť využívá k vytápění cementár na hranicích na Moravě. Neoznačený líh a alkohol skončí buď v čističce odpadních vod ve spalovně, anebo za splnění daných podmínek může jít do veřejné dražby. V oblasti vybraných výrobků celníci zamezili úniku na spotřební dani ve výši 8 355 000 korun. V pondělí se ve Štramberském kině sešla široká veřejnost i zástupci Kopřivnického úřadu na prezentaci projektu výstavby nové cementárny v místním vápencovém lomu Kotouč. Součástí plánu je i rozšíření těžby v lomu. Poslední neúspěšný pokus o výstavbu cementárny skončil v roce 2002. Nyní společnost LBC Mix, která lom vlastní, přichází s novým plánem, aby závod ročně produkoval až 450 tisíc tun slínku, 563 tisíc tun cementu. Součástí plánu je i rozšíření plochy, ve které se zde vápenec těží. Veřejnost se obává, že lom stáhne všechno spodní vodu z okolí. Lidé by tak přišli o vodu ve studnách. 11. listopadu 16 hodin se koná mimořádné zasedání zastupitelstva s jediným bodem programu, kterým bude vyjádření města k projektu.